Máme tu odpoledne, změníme taktiku lovu. Místo klasického feederu teďka budeme chytat na method feeder. Zkusíme se zaměřit na větší ryby, protože odpoledne a na večer tady najíždí lepší ryby. Tak zkusíme nějakého pěkného kapra přelstit. Máme k tomu Magmu Method, 4metrovku, vrhací zátěž 215 gramů. K tomu naviják Inox se 620 mambou a metodový krmítko Quick o gramáži 60 gramů. Ještě si tam dáme návazec, ale než půjdeme chytat, tak si namočíme peletky. Při klasickém feederu jsme chytali na klasickou krmítkovou směs a teďka na metod použijeme peletky. Já jsem si tady připravil takový mix, několik druhů peletek o různém průměru, teď teďka navlhčím. Mám tam peletky o průměru 2 a 4 mm, takže to nechám nějaký 3 minutky nasávat vodu, potom přebytečnou vodu sleju a zhruba za 5–10 minut už by měly ty peletky jít na mačka na krmítko. Zatím si odměříme vzdálenost, kde budeme chytat. Budeme chytat bez nějakého zakrmování, protože ta ryba tady najíždí a ani není jakoby cíl ji dostat na jednu hromadu, spíš odchytávat ty větší ryby, co budou projíždět okolo a zaujmout je tou vlastně prezentací ty nástrahy s peletkami. Ve vodě jsou tam nějaké klacky, zhruba na nějakých 70 metrech, takže zkusím to hodit kousek pod to do klidnější vody a uvidíme, jestli budou tam chodit záběry. Takže si to zaklipuji. Místo znám dobře, takže ani na tuhle vzdálenost nemusím jakoby zjišťovat, jestli jsou tam nějaké překážky nebo klacky na dně. Ty jsou oproti proudu asi 20 metrů nahoru, já chytám na čistým. Takže pokud se mi ryba nerozhodne jet proti proudu do stromu, tak můžu bez obav zdolávat. Tak. Takže vezmeme si návazec, mám tady hotový návazce. Je to novinka, jsou to návazce No Limit na 15 librový šňůrce. Mám tam velikost háčku 6, Chinu Ring, 8 cm dlouhý návazec a jsou osazeny hrotem. Vlastně chytám na krmítko Quick, kde je vlastně součástí rychlovýměnný obratlík, takže jenom návazec navleču vlastně na obratlík a rovnou chytám. Takže jenom sundám ten kroužek zajišťovací, posunu nahoru. Tak, navleču smyčku a zajedu zpátky. Tak a obratlík zarazím do krmítka, aby tam fungoval ten samosek. Jo, úplně jednoduchá montáž. Vlasec mám kmenový 26, ale protože budu chytat daleko a aby jsem to třeba neutrhl při dalekém náhozu, tak jsem si dal odpal ze 14 šňůry z Vanty 8 vláknový. Je to hodně odolná šňůra, takže mi to vydrží třeba na chytání na celý den, neměla být prasknout. Uplynuly asi 2 nebo 3 minutky, takže sliju přebytečnou vodu z peletek. Budeme chytat zhruba do tmy, takže mám rozmíchanýho zhruba půl kila těch peletek, to by mělo stačit. Tím, že nebudu jakoby předkrmovat, dokrmovat, jenom pravidelně přehazovat, tak by mě to mělo vydržet. Na přípravu peletek jsou právě dobré tady ty nové misky Relax Bite Box. Jo, potom po chytání, jak to spotřebuju, tak to jenom opláchnu tady v jezeru a mám to čistý zase na příště. Tak. Jako nástrahu budu používat snacksy, mám tady paftersky, to jsou neutrálně vyvážené kuličky nebo válečky a pak malé popky 8 mm. Mám tady příchuť ananas, kukuřice, Skopex vanilka, paftersky mám čokoláda, banán, mušle, koření a pak mám tady ještě mix barev, příchuť mango, broskev. Takže budu zkoušet různé barvy, různé příchutě, uvidím, na co bude brát víc. A případně, kdyby to moc nebralo, tak pro zatraktivnění mám tady Fluodip Liquid příchutě Skopex vanilka, protože základ peletek mám skopexový a jahodový, do toho mám pár masových, takže to mám teďka spíš do sladka nachystaný. Takže dáme tam nástrahu. Je to strašně jednoduchý chytání oproti klasickému feederu. Vyloženě jenom krmítko, návazec s hrotem. Na hrot napíchnu jednu kuličku, zkusíme banán čokoláda ze začátku, jednu waftersku, takhle ze spodu, ať mám na dlouho, tak. Takhle nastražená nástraha, zhruba půl centimetru pod obloučkem háčku. Vložím si nástrahu do formičky,
Beru paletky. Tak. A zamáčknu krmítko. Pořádně to tam zamáčknu, protože trošku proudí voda a je tady hodně drobné ryby, tak aby to tam chvilku vydrželo. Tak. Samozřejmě, kdyby tady ta voda tak netekla, nebylo tolik malých ryb, tak to jenom lehce zmáčknu, aby se to hnedka uvolnilo. Jo, ale tím, že to proudí, je tady spousta plotic, karasů, malých kaprů, tak se budu snažit, abych to tam vydržel co nejdýl, aby se tam dostala větší ryba. Jo, takže takhle to mám hotový a můžu nahodit, zaklipovánu mám. Tak jdem na to. Takže tak jak ráno najdu si na druhé straně nějaký bod, strom, na který budu po celou dobu házet. Tím, že nekrmím, tak musím házet co nejpřesněji. Takže jsem si tam vybral hezký strom a ten teď nahodím. Vzhledem k tomu, že tady vlastně je zhruba 30 až 40 metrů taková proudnice, koryto, a já chytám až za ním, tak jsem si dal špičku trošku víc nahoru než standardně, aby mi ten vlastně nebral tolik ten proud a neměl jsem úplně přehlou špičku. Jenom to tam drží, to je ono. Ideálně si vlastně při náhozu dávat zhruba metr, asi metr krmítko pod špičku, jo? To je taková optimální vzdálenost od toho. Je tam první kapřík. Docela razantní záběr, ale tím, že mám tu Magnum Metod 215 gramů, tak kapřík je bohužel bez šance. Tady je vidět na tom prutu, že prostě pánem situace je rybář. Silný vybavení, tvrdý prut a ryba nemá šanci, pokud je do 10 kg. Vidíte, že tam ta ryba je najetá v teplé vodě, tak to stačí jenom mezi ně házet a 2-3 minuty a je záběr na Metod i bez krmení. První lopata za celý den, na feeder žádnej a na Metod feeder po chvíli. Konečně nám zabral první sein a na Metod, na klasický feeder nezabral, ale na Metod ano. Dívej se na to, a perlína. Krásná rybička. Perlín, chudák už něco zažil. Dorvanej, vypadá to, že dokousaný od kormoránu a od volavek. Chudák, pustíme rychle zpátky. Jak plav. Tak, protože nám berou malý kapři strašně rychle, tak schováme nástrahu do krmítka. Takže dám nejdřív peletky, zhruba do půlky, teprve dám tady nástrahu, sypu to zpátky peletkama a zamáčknu. Takže teďka nemám tu nástrahu hnedka nahoře, jak jsem měl předtím, to znamená, že mi to takhle dopadne na dno, tak chvíli bude těm rybám trvat, než se mi k tomu dostanou, takže budu mít větší šanci, že mi přijede větší ryba. Protože když to tam dopadne, je nástrah hned na hladině, tak ty malé ryby okamžitě to atakují. Takhle jim to bude chvíli trvat a
může přijít lepší ryba. Pěkně žerou komáři, hezky jsme se spálili, jsem červený jak rak, ještě do toho mě žerou komáři. Bere jeden kapr za druhým, ale samý malý. Už máme jenom malý nástrahy, nemáme nic většího, že bychom selektovali, ale tak aspoň trénujeme. Lisec, první lisec. Liseček. Tak den se nám chýlí ke konci, nachytali jsme spoustu ryb. Hodně kaprů, karasů, taky ty menší velikosti, mezi 30 a 45 cm. Víceméně to bralo úplně stejně jak na klasický feeder, tak na method feeder. Jednou dobou mi přišlo, že na ten method feeder, na tu větší vzdálenost, kde byla ryba relativně v klidu, jak dopadlo krmítko, tak 10-20 vteřin a přicházel záběr. Jo, ty ryby je tady opravdu hodně, bohužel hodně těch malých ryb, takže se ta větší ryba nemá šanci k tomu dostat. A tím, že jsme chytali vlastně na menší nástrahy, tak jsme nedokázali tu větší rybu vyselektovat. To nám ale nevadí, protože jsme si parádně zachytali fakt desítky a desítky kapříků, karasů, jsem tam nějaký perlín, jeden cejn velký a myslím si, že jako zachytání to bylo dneska moc pěkný. Teďka na posej nahodím, vytáhnu poslední rybu, zbalíme to a jedeme domů. Jo a tady pěkně teda žerou komáři, je to docela masakr. Na to, že první polovina dubna, tak žerou docela fest. Ještě mám takový poslední fígl, když potřebujete hodně krmit, tak normálně se nebojte a dejte peletky z obou dvou stran toho krmítka. Tak jak klasický klecový krmítko. Ono to na tom zadku taky udrží se, takže to tam pěkně chytím. Píchnu háček do peletek. Tak a toto celý nahodím. Tímto se s vámi loučím a třeba se zase ještě někdy uvidíme. Feederu zdar!